Ahoj, vítejte u mýho nového videa a zároveň u mojí první knížky pod dalčohledem. A tentokrát to bude teda knížka Dům od Simona Lelika. O téhle knížce už jsem mluvila v červnovém přečtenu a říkala jsem, že na ní udělám právě ještě takovou podrobnější recenzičku, nebo spíše ji vezmu trošku pod drobnohled, ale dalčohled. A to protože se mi hodně líbila, ale zároveň třeba na databáze knih neměla zrovna nejlepší hodnocení tahle ta knížka. Je to tedy o tom, že mladý pár se nastěhuje do nového domu a nový, ale starý dům. A v tom domě se začne dít něco trošku divného, stane se i nějaká ta vražda a celkově je to potom takový nějaký zašmodrchaný. Měl by to být právě thriller, až taková trošku duchařina, což je právě, myslím, trošku chyba, že se ta knížka takto tímhle s tím označuje. Ono i tady vzadu píšou, že tato kniha není duchařský román, silně ovlivněný velkým Alfredem Hitchcockem, je to hod zdaný tomuto mistrovi a vy se budete bát od začátku až do konce. Což jako částečně je pravda, já jsem se doopravdy bála, víceméně od začátku až do konce, ale možná trošku kvůli něčemu jinému, než byla právě duchařina nebo nějaký duchařský prvek v téhle knížce. Jo? Myslím si, že to není žádný spoiler, když řeknu, že klasická typická duchařina tohle to není. Možná maličko tou atmosférou to ano. Jak jsem říkala, odehrává se to ve starém baráku, který má spoustu tajemství a který na mě třeba nepůsobil úplně nejlíp. Ale pořád jakoby v tom pozitivním slova smyslu. Byl tam doopravdy vykreslený tak, že já bych něm teda bydlet nechtěla a bylo by mi to asi i nepříjemný. Ale hold, náš mladý pár na nějaký lepší barák neměl a i tak se jim asi líbil, zřejmě měl v sobě něco, co se nějakým způsobem přitahovalo. Na mě teda působil hodně pochmurně, až jako svým způsobem i strašidelně a i jako trochu odpuzujícně. Zkrátka, že bych v něm prostě nechtěla bydlet. Byl tam neskutečný bordel, když se do toho baráku nastěhovali, ten původní majitel jim tam nechal všechno, což si myslím, že je docela jako nechutný, ale hold, asi třeba o to byla ponížena nějaká ta cena toho baráku, takže oni to vzali s tím, že si to prostě vyčistí, uklidí bordel a ten barák předělají teda k obrazu svýmu. Jenomže co se při tom vyklízení domu nestalo, tamhle našli něco divného na půdě, tamhle našli něco divného v kuchyni a celkově to začalo být takový nějaký celý podezřelý, takže jim to začalo být i trošku jako divný, kdo vlastně ten majitel teda vůbec byl a celkově se jim to prostě nezdálo. Do toho naše hlavní hrdinka si najde kamarádku v sousedství, což je celkem pozitivní, protože jako ty sousedí nejsou zrovna nejpřívětivější sousedí někdy z předměstí, se kterými byste chtěli trávit čas na společných grill party a tak. Naopak jsou celkem nerudný a nepříjemný, takže když si tam teda najde kamarádku, tak je celkem ráda, co se jí teda ani nedivím, ale je možný, že i tahleto přátelství může být dalším zdrojem určitých nepříjemností a celkově se to tak zamotá, že bych teda v jejich kůži být nechtěla. Jak jsem říkala, klasický duchařský román od toho nečekejte, ale thriller podle mě jo. Co právě mně se líbilo na téhle knižce, že jedna z dějových linek se taky dotýkala, dá se říct, domácího násilí, vydírání, manipulace a tak dále. Nechci tady nic moc spoilerovat, ale myslím si, že to žádný spoiler není, když to takhle obecně řeknu. A já celkově psychotrillery miluju. A třeba když jsem četla Za zavřenými dveřmi, tak jsem si jako říkala, tyjo, pane bože, být v téhle situaci, tak se prostě zblázním, to bych jako fakt nedala. To prostě, to musí být něco příšerného. Měla jsem takový i svíravý pocity a fakt jako, samozřejmě jako příjemný, když se tu knížku a vy chcete, abyste takový měli. Ale i nepříjemný, když jsem si představila, že je to možný a to se mi právě stalo i tady. Tady mi ta hlavní zápletka přišla ještě o mnoho realističtější. A to byl právě taky možná jeden z důvodů, proč jsem se fakt bála. Jak tady psali, že se budete bát od začátku až do konce, tak u mě to bylo spíš způsobený tímhle s tím, že jsem si uvědomila, že jedna třeba z těch dějových linek tady je možná a reálná a že to asi ani není nic moc jako neobvyklého nebo výjimečného a prostě být v situací těch lidí nebo těch obětí je prostě strašný. Myslím si, že celkově prvek nějakého psychického vydírání, psychického nátlaku a manipulace je tady
fakt dobře, hodně napsaný, vykreslený a fakt to na mě působila. Takže to byl taky důvod, proč jsem tu knížku hltala, fakt jsem ji měla za den a půl přečtenou a fakt mě z toho mrazilo. Za prvý teda, jak říkám, že to je to reálný, může se to stát nebo stává se to a prostě celkově ta bezvýchodnost situace a to, jak se ty oběti musí cítit, prostě yes. Takže ale samozřejmě s tím jsem do toho šla, že ve mně tyhle pocity bude ta knížka vyvolávat, i když ne teda zrovna tahle, ale celkově thrillery nebo psychotrillery. A tady u toho jsem teda byla příjemně překvapená v tomhle smyslu, no. Takže nedostala jsem sice pravou duchařinu, ale dostala jsem možná ještě něco mnohem strašidelnějšího a mrazivějšího. Jinak co se týče stylu psaní autora, tak já jsem byla naprosto spokojená. Mně se to hodně dobře četlo. Vím, že někteřím, třeba co jsem četla na databáze knih v komentářích, tak měli problém i s tím, že tady autor používá hodně sprostý slova. Mně to třeba nevadí, já si pořád myslím, že je to jenom slovo a že my lidi přisuzujeme jednotlivým slovům jejich význam a že my zrovna přisoudíme nějakému slovu sprostý význam, tak to je prostě náš problém. Mně fakt sprostý slova prostě nevadí a nevadí mi ani v knížkách a nevadili mi ani v téhle knížce naopak. Myslím si, že tady se to úžasně hodilo a jako já, jako ruku na srdce, být v té situaci na místě těch obětí nebo hlavních hrdinů a tak dále, tak se prostě zblázním a možná by padaly ještě mnohem zprostější slova, ale fakt si myslím, že to tady padlo té knížce a těm situacím jako prdel na hrnec, ta mluva a že občas uklouzl nějaký to zprostý slovíčko. Podle mě se to sem hodilo, takže to mě třeba taky vůbec nevadilo, ale vím, že jsou lidi, kteří nemají rádi zprostý slova, už vůbec ne v knížkách, tak pak by to asi problém mohl být, no. Suma sumérum, dala jsem téhle knížce 4 hvězdičky z 5, což je dobrý výsledek na thrillery. 5 z 5 dostanou fakt jenom thrillery, které jsou, mají perfektně vystavěný příběh, ale hlavně úžasnou atmosféru, kdy já prostě hltám tu knížku, což teda jsem tady taky hltala, ale hlavně nepřepálí to potom na konci, protože v hodně thrillerech se stane, že já jsem napjatá, začne to fakt dobře, napětí se postupně stupňuje a vygraduje to až do takový podoby, že na konci to tak totálně autoři přeženou, přepísknou, že prostě to napětí ve mně spadne a pak jsem zklamaná, já nemám třeba 4 z 5 nebo tak. Což teda není případ tady zrovna domů, ale hold, prostě to zase nebyl úplně jako extra thriller, že bych se nemohla odtrhnout, ale i tak byl teda výborný. Takže já nechci říkat, že ty recenze nebo komentáře třeba k téhle knižce na databázi knih jsou neoprávněný, samozřejmě každý má na to jiný názor, ale myslím si, že rozhodně to není nějaký jako odpad nebo knížka, který byste neměli jenom na základě těchto těch komentářů dát šanci, pokud se vám třeba líbí ta anotace. Jenom teda nepočítat s tím, že to není klasická duchařina, ale jak říkám, já jsem si tam teda našla mnohem strašidelnější motiv a jedna ta dějová linka s tím mě doopravdy mrazilo. Že svým způsobem tenhle thriller u mě svůj účel splnil a já se těším, až si to přečtu znova, že to se mi to fakt lehce a za mě prostě super. Tak, doufám, že se vám moje první video, co se týkalo knížky Pod dančohledem, líbilo, že třeba domu dáte taky šanci, nebo spíš knížce dům, pokud vás třeba zaujala, ale jenom vás trošku potom zmátly ty komentáře a to hodnocení. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa, mějte se krásně a příště se těším, pa pa!